Takže můžete nám nejprve o sobě něco říct a o své historii a tak? Dobře, naposledy jsem byla zaměstnaná jako recepční v golfovém klubu. To byl můj denní chléb, i když jen na krátkou dobu. No a teď je ze mě Lara Croft. To byl vážně hodně velký skok. Ale já jsem se mládí hodně věnovala gymnastice, tak to mi mohlo být tak 7 let a sportoval jsem pak aktivně nějaký další 12 let, takže jsem hodně atleticky založená. Jo, já jsem někde četl, že jste dokonce vystupovala pro prince Charlese. O, ano, vystupovala jsem pro prince Charlese, předtím jsem vlastně vystupovala po celé zemi, byla jsem dokonce v reprezentaci Velké Británie na různých gymnastických soutěžích. Takže ano, nazbírala jsem docela dost zkušeností předtím, než jsem dostala možnost vystoupit před královskou rodinou. Jak se změnil váš život teď, když jste Lara Croft? No je to rozhodně velký rozdíl, mám teď dost fofr, opravdu, každý den teď přinese něco nového. Chodím fotit, trénuji nové triky a tak. Trénuji vlastně stejně jako ona, dokonce i střelbu. V podstatě dělám skoro všechno, co Lara ve hře, což mi nedělá problém po gymnastické stránce, ale to přeci jenom nestačí na to, abych vypadala jako skutečná živá Lara. Musím to tím pádem umět i se zbraněmi a tak. No, takže kde jsme skončili? Jak se změnil váš život? Jasně, takže také hodně cestuji po celém světě. Čekají mě cesty do Austrálie, do Dubaje, Singapuru, dokonce jižní Afriky. Takže to je další věc. Já opravdu jezdím všude možně a setkám se s fanoušky a navíc k tomu všemu mám ještě takovou tu lařinu obvyklou rutinu, kterou je třeba předvádět, což je vlastně boj a gymnastika spojené do jednoho celku. A to všechno je samozřejmě hodně skvělé a zábavné. Takže vy jste vlastně první modelka Lary, která umí všechny ty gymnastické triky dělat sama. Ano, to asi jsem. Modelky předtím byly velmi statické, takže v tomhle směru já vlastně posouvám její modeling trochu někam jinam. V nové hře jsou pohyby Lary dělány pomocí motion capture, takže jsou mnohem uvěřitelnější a přirozenější. Takže i modelka by podle mě měla být uvěřitelnější a umět udělat všechno, co umí Lara ve hře. Jo, máte pravdu, viděl jsem včera na prezentaci, jak tam Lara leze po skále, to bylo docela realistické. Jo, to se tím pádem hodí, že já taky sama lezu. Opravdu? No jasně. No a jako, to jako tady v Anglii? Jo, jasně, v Anglii. A vy máte v Anglii nějaké skály? Ne, já spíš lezu vevnitř, na umělých stěnách. Aha, no, tak pojďme dál. Jak byste popsala Laru Croft svými slovy? Je to podle vás spíše akční hrdinka nebo spíše vědkyně a archeoložka? No, ona je určitě akční hrdinka. Je silná, obratná, nezávislá, sebejistá, tak trochu nad věcí. A já myslím, že všechny tyhle její vlastnosti z ní dělají ženu, kterou muži chtějí potkat. No a ženy přemýšlejí nad tím, jak být jako ona. Je to prostě velká ikona herního průmyslu. Takže myslíte, že ona je pro malé holky tím, co je pro malé kluky Indiana Jones? Ona je lepší. Lepší? No, tak to jsem zvědavý, co tomu řeknou lidi. No, každopádně, chtěl jsem se zeptat, spolupracujete nějak s vývojáři? Jestli vám třeba řeknou, že například Lara poplave nějak hluboko prostě a vy řeknete, jestli je to možné nebo není? Určitě. Viděla jsem kousek preview verze hry, konkrétně tu část, co se odehrává ve Středomoří. Takže je tam hodně pasáží pod vodou, Lara se tam potápí a vypadá to skvěle. Z vody do bublinky, paprsky slunce pod vodou, vypadá to opravdu úžasně. Ale mě jde spíš o to, jestli můžete nějak ovlivnit to, co se ve hře objeví. Myslím tím, že jste modelka Lary a tak podobně. No ono je to spíš obráceně. Měli jsme nedávno například focení právě pod vodou. Musela jsem se potápět a tak a vůbec se učit všechny ty věci, které Lara tam dělá ve hře. Jak si myslíte, že tohle vlastně všechno skončí? Skončí to třeba novým filmem nebo novou filmovou rolí pro vás? No, tuhle chvíli se snažím co nejvíc soustředit na
Chápete, být prostě Larou Croft, ale do budoucna, no uvidíme, musím čekat, třeba se objeví nějaká role ve filmu nebo televizi. No a na závěr mám jednu speciální otázku pro naše čtenářky. Co děláte pro udržení postavy? Jak vypadá váš normální den? No já myslím, že žiju hodně zdravě a pořádná životospráva je pro mě velmi důležitá, kvůli tomu, abych mohla normálně dál cvičit. A ze stejného důvodu si myslím, že je hodně důležitý dostatek spánku. No, toho si tady moc neužijeme. No, jsem trochu ospalá, ale vážně si myslím, že pro zdravý životní styl je spánek hodně důležitý. Jo, tak dobře, tak to je asi tak všechno. Děkuji moc.